tři, dva, toto dolů, se stává panec v rohu. Šemene, Vašek, Siva! Jednu výzvu, padání Kelly a Seklesy. Takže Kelly jde. Tak, bych chtěl se všichni úsou Vaškovi pogratulovat dnešnímu výkonu, byl to krásný zápas a k jeho výkonu bych řekl, že to bylo. A řekl bych, že je tady jeden z nejlepších postojářů u nás v České republice a hlavně je to taky i mistr České republiky v boxu. Tak bych si tady, tak bych ho tady tímhle chtěl vyzvat, řekl bych, že jsem první Čech, první Slovák, který tady tímto Vaška vyzývá do prvního profi zápasu. Já bych řekl, že to pro mě debut bude více adekvátní a srdčí už tomu mu znovu gratuluju. Tady k nějakým jeho aktům, tak to respektu, vím, že je to show a gratuluju a to je moje všechno, co bych tomu řekl. Mám se k tomu vyjádřit jako normálně, nebo co? Co chceš po mně, ty debile? Vždyť trénuješ 3-4 roky. Trénuješ primitor, 3-4 roky. Já ani nejsem boxer, ty debile, já jdu do světa bojovat za 500 000, ty kokota. A když to za 500 000, já ti nebudu dělat slovo, já jsem si tohle vybřel, kamaráde. Já jsem taky chtěl zapasit s nejlepšíma, jo? Takže se sklidu, ti do píče, ty smrde, nebo tě kopnu tady do hlavy před všema, je mi to fakt jedno. Jdu se a jdeš do píče, jo? Tak to doufám, že jste to všichni, že jste tohle to viděli. Tak tohle to. Není bučej, ale nemají proč. Ještě jednou bych chtěl Vaškovi pogratulovat všim úctou, byl to krásný zápas. Vladovi říkám, že je to fér, že to vzal takhle na poslední chvíli a vlastně když jsem tak jednoduchý, když on si to všechno vydřel, tak já jsem pro něj jednoduchá práce, tudíž easy money, jak se říká. A není boxer, když já myslím, že je mistr republiky, ne? Tak to se děje. A chtěl bych všem poděkovat za to, že tady fanděli, je tady skvělá atmosféra, děkuji vám všem a užijte si zbytek večera. Díky, čau. Dámy a pánové, se vím, že k tomu to možná asi trochu patří, ale já jsem trochu old school, já tohle prostě neberu. Tohle jako, nevím, to oni nevím, jestli tady, bylo vás tady hodně, byl uzoru kickboxu, de facto tajské boxu a tohle bych nikde nechám to tady ještě jako záznam, určitě, já to beru, opravdu jsem rád, že už jsem